Nejnovější informaci pro agronomy z celého kraje nabídl 44. ročník polního dne v Ústředním kontrolním a zkušebním ústavu zemědělském v Chrastavě. Tak zaplať pámu, že se vůbec pořádal, protože v loni vlastně díky koronaviru jsme to nemohli dělat, ale to bylo ještě do poslední chvíle na vážkách, jestli vůbec se můžou ty lidi sejít a tak dále. A samozřejmě to je i jeden z aspektů, proč byla přece jenom trošku nižší účast. Ale je dobře, že se tady aspoň těch pár zemědělců sešlo, protože viděli zase novinky, které tady zkušební stanice předvádí a zkouší. A samozřejmě je to i myšleno, že to je vlastně setkání zemědělců tady vlastně z okolí. A na to, že teda přijedou i farmáři až tamhle od Litoměřic, Liběšic, tak si myslím, že zase ty, kteří to chtějí vidět, tak, tak si na to přijedou. A věřím tomu, že příští rok se to asi bude opakovat, takže už to asi bude ta účast hojnější. Jsem poprvé na této akci a myslím si, že je to užitečná akce. Bavil jsem se se zemědělci, prostě je dobré vidět nejen v tabulkách poměry výnosnosti, náchylnosti na choroby a tak dále, jednotlivých odrůd, plodin, ale prostě podívat se i v reálu, jak moc to vypadá postižené vůči ostatním plodinám, druhům, odrůdám, které jsou přímo ve stejném místě, na stejné půdě, za stejných teplných podmínek, takže krásně i pohledově si to srovnávají, procházejí. Exkurze na pokusných pozemcích jediné odrůdové zkušebny v libereckém kraji pomáhá pěstitelům v lepší orientaci při výběru vhodných odrůd polních plodin. Polní den tak poskytuje zemědělcům cené informace a nejnovější odborné poznatky.